To je pro Karloze teda. A Alexi, ty se prober, ty hlupáku. Jak schazuje každý můj IQ. Děláš, nechci říct ani komu ostudu. Nejde jenom od toho Roma, je to prostě sráč. Tadeáši. Ale tak kde už to stačí? Si tady vybíráš samý tady ty? A už stačilo jako, že jste tady mlátili moje kluky. Alexi, bereme to tak, že bys chtěl vyzvat Karlose Bendu. Není to jako výzva, doufám, že to přijme. Čau Alexi. Čau, zdravím. Minulý týden se tady odehrávala vlastně akce Clash of the Stars. Ano. Ty jsi tady vyzval v ringu, v kleci Karlose Bendu. Ne, to je pro Karlose teda. Aha. Ale není to, neberal jsem to jako výzvu, byla to jakoby pomsta, protože on už asi před rokem se do mě opíral na svém YouTubeovém kanále a mě to sralo, mě to posílali lidi, já Bendu žádného nikdy neznal a to mě hrozně nasralo. Už na minulý akci jsem mu to chtěl jako říct, jako slovně ne, že bych ho vyzýval, ale slovně, tak jsem si to rozmyslel, tak jsem se na to vykašlal, ale teď jako už mi to naštvalo, protože jak jsem ho sledoval na té tiskovce a takhle, jako vadilo mi, jak nejde jenom o toho Roma, nejde ani o to, ale jak schazuje každý můj IQ, jak si myslí, jak je největší king a že prostě on to hraje na chytrost, že on je nejchytřejší, takže hraje to pro sebe. A co tam o tom říkal na tom YouTube kanále, jako přesně? Pomlouval mě mýma zápasama, že můj zápas a že se zraňuju a tohle, jako kdybych asi něco vybíral, že jsem na hovno a tyhle ty keci jako pomlouval prostě jako nějaká žena, no, a mě to sralo. A ty se vlastně s Jardou Kotlárem znáš osobně? Neznám se osobně s Jardou Kotlárem, akorát byl u mě jednou na tréninku, když jsem mu ukázal, jak má vypadat trénink v MMA. A trošku jsem mu schodil jako hřebínek, protože já si poznám, že to je trošku o něčem jiným. Ale pomohlo mu to v tom, že trošku nabral tu fízu, jo, že trošku nabral ty pokory, že věděl, že, jako, že to nebude sranda. A mimo jiné ta reakce vlastně nebyla úplně přívětivá, že jo, na tom Clash of the Stars. Já vás všechny zdravím tady, ale už to stačilo fakt, jako už by mělo se ukázat. Si tady vyzýváte samý mladý kluky, tak dobrý. Jak ty jsi to vnímal, nebo jak to vnímáš teďka zpětně? Udělal bys to stejně? Udělal bych to úplně stejně, pořád bych to dělal stejně, protože opravdu ten kluk je to prostě sráč, takhle to řeknu, je to sráč. A ty jeho blízcí, jeho i bývalá rodina, jako mi o něm říkali, jako, že to je sráč a že prostě si hraje na něco, co vůbec není a každý ho jenom umí schazovat, pomlouvat. Takže vlastně ta nabídky stále platí? Tak furt platí a furt bych ho chtěl a není to o tom, že bych za to chtěl nějaký prachy, já ho klidně zmlátím zadarmo a kdyby mi dali... Mr. Svernič, dobrý den, já tě zdravím. Pojď mi ručičku, tak až půjdeš zpátky, na to počkám. I kdyby mi dali za to nějaký peníze, co si myslím, že by mi dali, tak celou tu částku bych věnoval na nějakou charitu. Pro někoho, kdo by to využil a potřeboval. To je moc pěkný. A z té reakce teda těch lidí, z toho si nic neděláš, to tě... Ne, reakce je to je normální, protože, jak se to říká, útok vylovovává reakci, nebo takhle nějak, jo? Akce, reakce, a přesně, ale já na to trvám, prostě ten kluk prostě si nezaslouží mlátit slabší kluky, jo, oni to říkají třeba i u mě, ale mně bude 50 let, jo, takže když mi někdo dá nabídku, já si to s trenérem promyslím, rozmyslíme, zkusíme to, buď to vyjde, nebo to nevyjde. Jo, můj první zápas taky byl profesionální a šel jsem do toho, nebál jsem se toho. Takže budou cvrna bomby. Ano, cvrna bomby, ano. Super, takže děkuji. Děkuji.